I was born in the darkest ignorance, and my spiritual master opened my eyes with the torchlight of knowledge. I offer my respectful obeisances unto him. Narodil jsem se v nejtemnější nevědomosti, ale můj duchovní učitel mi otevřel oči pochodní poznání, proto mu skládám své úctivé poklony. Vanchatapa trubhyascha vipassanu vevacha vahitanam bhavanebhyo vaishnavebhyo namo namah. I offer my respectful obeisances unto all the Vaishnava devotees of the Lord who can fulfill the desires of everyone just like desire trees and who are full of compassion for the fallen conditioned souls. Vám se uctivé poklony všem odaným, všem Vaishnavům odaným pána, kteří podobně jako strom přání, dokáží splnit přání všech, až jsou plný soucitu ke všem podmíněným duším. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. We're reading from Bhagavad Gita as it is, chapter 3, entitled Karma Yoga, text number 5, right? Čteme z Bhagavad Gita taková, jaká je, kapitoly 3, nazvané Karma Yoga, verš číslo 5. Nahi kaschit kshanamati chatutishchatya karma fit kayate yavashat karma sarva prakiti chayaganai. Překlad a význam od Boské milosti šla Prabhupáda ki jayaganai. Does everyone here understand chat? Je tady někdo? Anyone here who doesn't understand chat? Okay, so you just read chat. Každý je nucen bezmocně jednat podle vlastností, které získal od kvalit hmotné přírody. Nikdo nemůže ani na okamžik zůstat nečinný. Význam. Být vždy aktivní je povahou duše. Není to otázka života ve vtěleném stavu. Bez duše se hmotné tělo nemůže pohybovat. Tělo je pouze neživý nástroj určený k tomu, aby ho ovládala duše, která je vždy aktivní a ani na okamžik svou činnost nezastaví. Jako taková musí být zaměstnána příznivým jednáním svědomím Krišny, protože jinak se zaměstná činnostmi nařizovanými matoucí energií. Ve styku s hmotnou energií je duše ovlivněna hmotnými kvalitami a aby se od takových svazků očistila, musí plnit povinnosti předepsané v šástrách. Je-li však přímo zaměstnána jednáním svědomím Krišny, což je její přirozenost, pak vše, co udělá, pro ní bude automaticky prospěšné. Srimad Bhagavatam 1.5.17 to dokládá. Jak tvásta dharmam čaranam bujam hader, bajam avakvo tapate tato vajali, yatra kvava bhadram abhut amushyokim, ko varta ab to bhajatam svadharmata. Pokud se někdo uchýlí k jednání svědomím Krišny, nic nestratí a nepřináší mu to žádnou újmu, i kdyby dokonale neplnil povinnosti předepsané v šástrách, a náležitě nevykonával odanou službu, či dokonce, kdyby poklesl. Když se naproti tomu někdo řídí všemi pokyny šáster určenými k očištění, ale není si vědom Krišny, co mu to bude platné? Očista je nezbytná k tomu, aby živá bytost dospěla k vědomí Krišny. Sanyas nebo jakýkoliv jiný očistný proces je tedy pomůckou k dosažení konečného cíle, být si vědom Krišny, bez čehož je vše považováno za neúspěšné. The verse again, Nahi kaschit kshanamati chatutishchatya karma fit kayate yavashat karma sarva prakriti jayaganai. Každý je nucen bezmocně jednat podle vlastností, které získal od kvalit hmotné přírody. Nikdo nemůže ani na okamžik zůstat nečinný. Aspects of illusion is that
not only does the illusory energy bewilder us, but it also somehow convinces us that we're the ones making the decisions. A jeden z aspektů iluzorní energie, samozřejmě mimo ten, že iluzorní energie nás mate, tak je také to, že iluzorní energie nás nutí si myslet, že jsme ty, kteří se rozhodují. Of course, in one sense that's right, because just like Krishna is called Swarak, which means he's supremely independent. V jednom slova smyslu je to pravda, protože na jednu stranu Krishna se také nazývá Swarak, neboli že je nejvíce nezávislý. And because all souls are little tiny parts of Krishna, or what Prabhupada called one time samples of Krishna, therefore we also have some degree of independence. A protože živé bytosti jsou nedílné individuální části tohoto nejvyššího pána, a Šila Prabhupáda je také nazýval něco jako maličké prototypy, nebo maličtí Krishnové, takže proto mají také malou nezávislost. But our independence, Krishna's independence is infinite. Our independence is infinitesimal. Krishnova nezávislost je nekonečná a naše nezávislost je omezená. Although we do have free will eternally, but that free will is tiny. Ačkoliv máme svobodnou vůli věčně, tak ta svobodná vůle je omezená. And furthermore, it's even further limited when we're in the material world according to the particular modes that we have acquired, the modes of nature. A ještě dále se omezuje na to, jakými kvalitami hmotné přírody jsme ovlivněni. It's just like one example might be that when you're flying on an airplane. A jeden z příkladů je například, když třeba letím letadlem. You still have free choice. Přesto máme svobodnou vůli. But your choices are severely limited. Svobodnou vůli se rozhodnout, ale tady ty možnosti rozhodnout se jsou omezené. You can choose orange juice, apple juice, or tomato juice. Můžete se rozhodnout buď to pro jablečný džus, anebo pro rajčatový džus. But you can't choose a milkshake. A nemůžete si vybrat třeba mléčný koktejl. Your choices are limited to whatever's in the airplane. Vaše rozhodnutí se omezují jenom na to, co se nachází v letadle. And you can't even choose to get off the airplane. A dokonce se ani nemůžete rozhodnout vystoupit z letadla. It's not like a bus, you know, that the bus stops various places and you can get off. To není jako autobus, který staví na různých stanicích a vy můžete vylézt. So, it's something like that. We're all situated within certain modes of nature. A podobným způsobem my se nacházíme v obklopení určitými kvalitami hmotné přírody. And though we do have some choices, we can say, okay, I'm going to do this, I'm going to do that. Ačkoliv jsme obklopeni některými možnostmi se rozhodnout, můžeme se rozhodnout pro pár věcí. But those choices are limited to our particular modes in which we find ourselves. Ale tady ta rozhodnutí se omezují jenom na určité kvality hmotné přírody, kterými jsme obklopeni. Even one may wish to get out of his particular material conditioning, he can't. Dokonce, když se někdo rozhodne se zbavit toho hmotného podmínění, tak to nemůže udělat. It's just not possible. Prostě to není možné. Just like it's not possible to get off the airplane. Stejně jako není možné vystoupit z letadla. Or to make any choices except for those choices that are there on the airplane. A nebo udělat rozhodnutí jiná, než můžete v tom letadle udělat. So, although it is impossible by material means to get beyond one's situation in the material modes. Ačkoliv je to nemožné
dostat se mimo dosah plynu těch kvalit hmotné.